No, a Zlato, jak bylo ve škole? Čau, mami. o jde to, no, jako jo, v pohodě. Nebylo dobré? No, nevím. Juliane, co je ti? Mami, já nevím, prostě tohle není můj den, nevím, nemám den prostě, no. Hano? Ahoj, je něco nového ohledně Juliuse? Já se pořád dívám na e-maily a nic tady nevidím, prostě nic, nic, nic nepřišlo, nic. Fakt je mi to líto, Juliane. Uh. Musíme být trpěliví, prostě, no. Třeba ho najdem na hřišti. No, jo, dobrý, no, já jdu do pokoje. Ach, jo, ten Julian je fakt frustrovaný. Ach, bože, to je fakt děsný. Pořád nemůžu najít toho Juliusa, to je fakt v steku. Už mě nic nebaví. Ach, to je blbý den. No, tak si něco třeba aspoň zahraju. Ach ne, co mě zase otravujete. Juliane, Juliane, co se děje? Proč jsi tak protivný? Všechno je na prdlačku. Ale, Juliane, nebuď smutný. Já jsem dneska udělala něco super. Já jsem byla s vámkou nakupovat a hádej, koho jsem potkala. Cože? Juliuse, tvého bratra. Cože? To je super emo. A jak jsi to udělala? No on tam prostě byl, já jsem ho viděla, on tam byl s tatínkem a já jsem ho pozvala. Wow, Emo, to je skvělý. Emo, Emo, ty jsi prostě nejlepší. Hano, Hano. Hano, poslouchej, poslouchej. Emma našla Juliuse. Což je skvělé, Emo. To není ani k uvěření. O, oh, Julia, nemám takovou radost. Jo, přesně. A ona ho pozvala, on přijde. Wow. mami, mami, dostanu náštěvu, bude náštěva. Nevadí? Ne, nevadí. Ua, wow, Julius, přijde Julius. Ua, wow, wow, zvonek, zvonek, zvonek. Julius, Julius, už běžím, už běžím, běžím, běžím. Já jsem chtěl otevřít. Teď je to přece moje dvojče, já jsem chtěl otvírat. Juliusi, jsem tak rád, že jsi tady. Já jsem tě na hřišti už potom neviděla, hledal jsem tě. A proč? No, proč, proč? Protože jsme dvojčata. Hano, podívej, což je dvojčata. Jste si fakt strašně podobní. Juliusi, pojď, musíš poznat moji, uh, vlastně, uh, naši matku. Pojď, pojď. Mami, mami, to je ten Julius. Oh, ahoj Juliusi. Dobrý den. Že to musí být snad to dvojče, o kterém pořád vypráví Julian. No oni jsou si fakt podobní.